na web, kde bude www.stus.cz, kde bude záznam z téhle ty besedy. A já teďka dám slovo vlastně našemu poslednímu panelistovi, kterým je paní architektka Petrová z Ministerstva životního prostředí, která dá takový úvod a měla pak taky vlastně více videomateriálu, ale aby jsme skončili včas přes ty naše problémy, tak vlastně promítneme na závěr jeden ten materiál a další ty materiály, protože jsou vlastně veřejně přístupné, tak budou právě v záznamu té besedy všechny. Takže prosím. Tak, dobrý den. Já se přiznám, že jsem byla iniciátorem tohoto tématu, ale měla jsem trochu jinou představu. Ale nevadí, nechtě to jakýsi výkop a jakýsi úvod. To, co mě zajímá, a navážu na to, na Iva Bělonohého, který řekl, že veřejná správa by měla být motorem změn, nebo motorem vedle dalších motorů, jako je biznes třeba, což je bez pochyby pravda, tak to, co mě zajímá, je vztah veřejné správy a udržitelného rozvoje. A proto jsem měla představu, že bych to chtěla přenést na půdu stuže a při dobré paměti a vzpomínce na Josefa Vavrouška, který vlastně ty role zastával, byl ministrem životního prostředí, byl při OSN vlastně, nesl jaksi prapor tohoto a byl reprezentantem té české veřejné správy v oblasti udržitelného rozvoje. A já jsem chtěla položit takovou provokativní otázku, je vnímán ten udržitelný rozvoj dobře, a daří se ho nějakým způsobem, je veřejná správa hnacím motorem toho, abychom ten udržitelný rozvoj jako cíl našeho snažení, abychom k němu směřovali? Je ten trend viditelný? Já si na to odpovídám po 20 letech, teda téměř na tom ministerstvu, že úplně ne. Byť, že stále spíš tomu říkáme s úsměvem ostrůvky pozitivní deviace, že na různých rezortech nacházíme podobně smýšlející lidi, s kterými se sítujeme nějakým způsobem a něco se nám podaří a potom někdo odejde a celý to třeba spadne a podobně. Ta historická paměť příliš nefunguje. A začíná se vlastně stále znova, jak přichází nové trendy nebo stejné věci se pojmenovávají jinak, tak se vlastně jakoby začíná stále od začátku a nějaký znatelný posun v tom udržitelném rozvoji se jako nevidím. Já bych to z těch konkrétních příkladů posunula trošku na tu obecnou abstraktní úroveň, že ten udržitelný rozvoj bych dala jako to zadání, jako ten cíl, ke kterému by měla i ta veřejná správa, stejně tak jako biznis a jako veřejnost, jako lid obecný svými návyky a vzorci chování směřovat. A tu efektivitu bych potom nedala jako, je to jako tedy účinek. Daří se to? A efektivita sama o sobě nemá pozitivní znamenko, protože tam přesně záleží na tom, a to bych hrozně chtěla zdůraznit, jo. Tady se mluví o efektivitě, jako kdyby to samo po sobě byla kladná záležitost, o které teda není diskuse. Když vezmeme efektivitu třetí říše, tak bez pochyby byla velice efektivní a zanechala po sobě jak dálnice, tak miliony mrtvých. Já jsem si ze začátku jsem si myslela, že udělám prezentaci a už jsem si tak vytáhla jako ty haldy, které ta efektivní veřejná správa, ty haldy těch mrtvol, které tedy jako způsobila. Samozřejmě nechci do nějakých brutálních záležitostí se dostávat. Upustila jsem od toho a samozřejmě, že jsme v jiné situaci. Jenom jsem na tom chtěla demonstrovat, že efektivita sama o sobě neznamená nic. Jde o to, kam kráčíme. Jestli ten cíl je správný, jestli je srozumitelný, jestli jsou o něm všichni přesvědčení. A chtěla jsem vlastně položit provokativní otázku, zda všechny rezorty, zda města, zda ten cíl sdílejí ten udržitelný rozvoj.
Protože samozřejmě alternativou k udržitelnému rozvoji je rozvoj neudržitelný, což asi nikdo nechce. Nicméně, jaké si ty pochybnosti v té společnosti jsou cítit pořád? Samozřejmě posunuli jsme se od roku 2007-2009, kdy Václav Klaus jel se hádat s Al Gorem do kongresu, že klimatická změna neexistuje, tak jsme dejme tomu dál, ale že by došlo k nějakému úplně společnému přijetí, to teda se mi vůbec nezdá. A mluví-li se ve veřejném prostoru o zeleném šílenství vzhledem k Green Dealu, tak to považuji za velice nešťastnou záležitost veřejné správy. Protože jestliže na jedné straně se někdo snaží představovat v nejlepším na té mikroúrovni, dělat skvělé věci, skvělé projekty a tak dále, a na té makroúrovni politické se řekne, tohle je zelené šílenství, to prostě proti tomu se musíme postavit vší silou. Tak co si vlastně i ti úředníci a všichni, kteří to mají následovat a být efektivní, vzhledem k tomu mají jako představit. Já když jsem jezdila v roce někde 2012, nebo kde jsem byla členkou řídícího výboru k inovacím v Bruselu, a dostávala jsem zadání, že mám být v pozici mrtvého brouka. A já jsem dobře, tak když jsem tam byla poprvé, tak samozřejmě člověk to nezná, takže tak jako já jsem tady na náslechu, když na mě přišla řada a bylo to celkem, jsem to mohla říct z hlouby duše. Když jsem tam byla po třetí, já jsem vždycky přijala celá nadšená a dala jsem report a to, co jsem vnímala na té evropské úrovni, takové to nadšení, oni se velmi dobře připravili a pak tam chtěli jako tu svoji pozici si uhádat a šli do toho s takovým opravdu espritem a já jsem měla zadání dělat mrtvýho brouka. Tak jako, a pak se řeklo, no a jsou nějaký sankce? To se týkalo Aarhuské úmluvy, že jo, neplní. A jsou sankce, nejsou. Takže to je jenom, to je minulost, aby to někdo nevztahoval na současnost. Toto se nějakým způsobem, ten trend je lepší, ale je pomalý. Panel klimatický nám říká, že změny klimatické postupují rychleji, než se předpokládalo. Prostě to fofr a ty věci by měly následovat velmi, jako by se měly začít odvíjet velmi rychle a velmi efektivně ty změny k tomu cíli. Vědí to ty úředníci, jsou v tom vzděláni, vědí to ty politici. No, mám s tím zkušenost na té místní úrovni, jak kdo, spíše menšina. Čest výjimkám, ti, co to vědí, jsou vynikající. Uvidíte, čtyři příklady budou v těch videích, které už tady teda nebudeme promítat, ale budou viset na záznamu tohoto. A já teď přejdu k tomu, co dělám já a jakým způsobem se to snažím, tedy to co hlásám, tak realizovat. Jsem jakýmsi národním koordinátorem místní agendy 21 a to znamená, snažím se přesvědčovat města a obce, aby realizovali udržitelný rozvoj. A to jak politiky, tak úředníky. Teď už jsme společně s kolegyní Ceny, já děláme to ve třech lidech, dospěli k tomu, že individuální školení provádíme na žádost v případě zájmu. A ten zájem vzrůstá, ale pořád jsou to jednotky, maximálně desítky, ale jezdíme po celé republice školy zastupitele, školy politiky a je úplně výborný, když se vám tam sejde celá rada, celý zastupitelstvo a má zájem a dává vám dotazy o Ostravě, Porubě. Tam paní starostka to prostě uchopí, dá to befelem a vznikne z toho strašně krásná akce. Využiju této příležitosti, abych vás pozvala 1. listopadu na Prahu 14, která bude jako první městská část obhajovat nejvyšší kategorii místní agendy 21 v Praze. A která zase to posouvá na takový level, že tam těch 11 oblastí udržitelného rozvoje nebudou obhajovat vedoucí ředitelé odborů, ale zodpovědní politici. To znamená, tam se to dostává tak, aby bylo zcela jasný, že celý ten úřad a ta samospráva
vědí, co dělají, ať už to mají befelem nebo chtějí, to už nezkoumáme, ale prostě oni jsou za to zodpovědní. Tak to je můj odkaz. No a teď jsme udělali v době covidové jako takovou odměnu těm, kteří čtyři města byly v roce 2020, tři města, jedna malá obec, Velké Meziříčí, Kopřivnice, Jihlava a malá obec Křižánky, kteří vlastně splnili kategorii velmi náročnou AAB místní agendy 21, a protože jsme se s nima ani nemohli setkat, tak jsme se rozhodli, že jim věnujeme společně s diplomem ministra propagační video, kterým zároveň budou propagovat místní agendu 21. Ty nebudeme promítat, uvidíte, můžete si je najít potom na tom záznamu, a já bych teď nechala 2,5 minuty vlastně videa, které hovoří o tom, jak v současné době pojímáme tu místní agendu 21. Místní agenda 21 představuje způsob, jak realizovat udržitelný rozvoj na místní úrovni. V současné době existuje dokument na globální úrovni. Jednotlivé státy potom překlápějí tyto strategie a tyto cíle do svých konkrétních podmínek. A samozřejmě je potřeba, aby se tyto strategie a cíle dostaly až na tu nejnižší úroveň, to znamená na tu místní, hejtmanům, primátorům, ke starostům. My se snažíme jim pomáhat udržitelný rozvoj uchopit, pochopit a také realizovat. Pokud se obec nebo region rozhodne do procesu zapojit, dokládá zavádění principů udržitelnosti do svého života a rozvoje pomocí hodnotících kritérií. Ty stanovuje pracovní skupina pro místní agendu 21 Rady vlády pro udržitelný rozvoj, složená ze zástupců rezortů, municipalit i akademické a neziskové sféry. Hodnocení místní agendy 21 se liší podle pokročilosti realizátorů. Rozlišujeme 4 kategorie D, C, B a A. V těch nižších kategoriích začátečnických, to znamená D a C, se soustředujeme na hodnocení tzv. Průřezových neboli horizontálních oblastí, jako jsou organizační nastavení, spolupráce úřadu s nevládními a komerčními subjekty v místě, anebo zapojování veřejnosti do rozhodování. V těch vyšších kategoriích, tedy B a A, města organizují podle námi schválené metodiky takzvané sebehodnocení, tedy analýzu stávajícího stavu ve všech oblastech. Hodnocení se opakuje v 3letých intervalech a naše expertní týmy provádějí k tomu sebehodnocení alternativní hodnocení a dávají jim doporučení pro další rozvoj. Skupina expertů je složena z nezávislých odborníků, pracovníků ministerstev, pracovníků akademické sféry i osob z praxí z území. Audity měst, obcí, krajů hodnotí v jednotlivých tematických oblastech. Hodnocení probíhá tak, že se posuzuje nastavení systému místní agendy 21 a naplňování principů udržitelného rozvoje, jejich komplexnosti, cílů a skutečných výsledků. Součástí hodnocení je i popis pozitivních oblastí a doporučení pro zlepšování a případné podmínky pro další postup. Cesta k udržitelnému rozvoji je dlouhodobý a dynamický proces, který vlastně nikdy nekončí. Ten proces se mění podle vnitřního vývoje jednotlivých obcí i podle vnějších okolností, ve kterých se rozvíjí. To, co pokládáme za zcela zásadní, je systémový a komplexní přístup. Všechno souvisí se vším. A důležitá je také otevřenost a kreativita. Každý může být nejlepší, záleží jenom na tom, jak k tomu přistoupí. Tak. Amen. Já děkuji tímhletím a udělám takové jenom kolečko na závěr, jestli ještě někdo chce něco k tomu poznamenat, i třeba k tomu, co říkal pan docent Miko, nebo teda k Marii Petrové. Kolega Havránek se nám tam učí. Pardon. Tak. A neměl dotaz? Ne, to je další video, který je zatím. Jako, to je... Vypadalo to tak jako. Organicky zapadlo. Vypadalo to organicky, ale nepatřilo to k tomu teda. Jako. Ještě tady máme možná od někoho zkaz. To je chytrý pán.
Petra Kolínská nám ještě děkuje, protože ona nás poslouchala vlastně přes Zoom dál. A děkuje. Takže máte ještě někdo něco na závěr? Já si myslím, že opravdu k té udržitelnosti, ale řeknu možná slovo, které potěší tady kolem toho. Praha schvalovala vlastně tu strategii klimatické změny, boje s klimatickou změnou nebo tu energetickou strategii, kterou připravil Martin Bursík. A kupuju, ta Praha to schválila jako velmi hladce velkou většinou. Martin Bursík na to říká, no to jsem nikdy netušil, že budu v mainstreamu, jak se svými ekologickými názory. Takže určitě se něco děje a určitě se děje něco v poslední době. No a jestliže jsme na této besedě, tak zdůrazňuji to, že pátek a sobota, kdy jsou volby, a nebudu tady říkat vůbec koho volit, ale je dobré si prohlédnout vlastně programy, ekologické programy jednotlivých stran. Zelený kruh, Hnutí Duha udělali k tomu hodnocení, to si jednoduše najdete, nebo kdo dostává aktuality, tak to odkaz na to byl. Takže udělali hodnocení programu i vlastně minulé vlády, Rekonstrukce státu mě má zajímavé hodnocení a jestliže tady jsme všichni teďka starší, teda pardon, jo, tak možná je zajímavé se podívat na studentské volby a podívat se, jak by volili mladí lidé ve věku 15 až 18 let. To, co dělá vlastně Člověk tísni, těch studentů, kteří se do toho zapojili, je skoro, myslím, asi 60-100 tisíc. Jo. A ty jejich vlastně názory, jak by volili, jsou o hodně jiné, než ukazují volební průzkumy. Prozradím, že když vezmu všechny ty studenty, tak by se tam vešly dvě koalice a Strana zelených a to by bylo vše, co by bylo v parlamentu. Takže všem děkuji, omlouvám se moc za technické potíže, po roce prostě dělat něco i offline, i online najednou. Trošku nevyšlo, ještě tady ten sál kladl vlastní odpor. Takže děkuji, přeju všem pěkný večer a záznam a ty prezentace si s dovolením dám teda na web a budeme to používat i v rámci vlastně univerzity, protože je to i pro místní akční skupiny, takže ten záznam bude k dispozici právě i vlastně v materiálech pro místní akční skupiny. Děkuji ještě jednou a nashledanou. Děkuji.